Ve studiu je jeden z nejlepších českých hokejistů v historii, Patrik Eliáš. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Vy jste ukončil kariéru v NHL. Letos budete, jestli jsem dobře počítala nebo dobře četla, asi po druhé za celých 25 let na Vánoce v Praze. Mm -hmm. Je to tak? Je to tak. Jaké to bylo v loni? To musela být úplná novinka, ne? Fantasticky, ale my jsme samozřejmě tím, že jsem nehrál, tak jsme měli tu možnost sem na 14 dní přiletět. Holky měly prázdniny ze školy, takže jsme toho využili a myslím si, že jsme si to strašně moc užili, že byli jsme na blízko rodině a rodičům a přátelům a samozřejmě jsme skoro každý den nebo obden chodili nahrát na horkou čokoládu, tu si oblíbila Malá tři leta, takže kvůli té jsme se možná i vraceli zpátky do Česka, ale musím říct, že Praha je kouzelná o Vánocích a staroměstský náměstí je, je prostě kouzelný a úplně na vás dýchne ta atmosféra vánoční. A četl jsem i, že před rokem bylo zvolené jako nejlepší destinace na Vánoce na světě a musím to potvrdit. Hmm. Takže vy jste se vrátili do Česka kvůli horké čokoládě na staromáku. Tak možná ta malá, tak kdybych se jí zeptal, proč, proč jsme tady, nebo proč bych chtěla do Česka, tak ta by řekla, protože ten jsou malý. Co by řekla ta starší? No, to by bylo těžší. U ní je to těžší. Ta, musím říct, že i Ta teď... je trochu američanka, ne? Určitě, no. Teď jí bylo sedm let a u ní je to trošku víc znát, že více se zmíní o, o hlavně o škole a o kamarádkách, které si tam za ty dva roky předtím udělala, ale my pořád vlastně držíme nějaký kontakt s Amerikou. Byli jsme tam na 14 dní se podívat, byla navštívit zpátky ve škole a tak dále, takže... ale musím říct, že to, že ty děti jsou samozřejmě tvárný, kor v tomhle věku. A tady se přizpůsobila velmi rychle. Tak doma je tam, kde jste vy. Přesně tak, a to se jim snažíme říct. Já se ptala na ty loňské Vánoce poprvé v Česku nebo po druhé po 25 letech, protože vy jste vlastně v té době ještě nebyl rozhodnut, co dál s NHL. Ne? Mm -hmm. Je to tak, já jsem vlastně podstoupil docela velkou operaci potom v květnu, druhou už na kolení a vlastně nevěděl jsem, jak to se mnou bude, jak moc mě pomůže nebo nepomůže, takže já jsem se i nadále potom vracel do Ameriky s tím, že tam budeme dál bydlet a fungovat a že ještě možná třeba nějaký ten rok si zahrají, ale samozřejmě, když člověk prochází takovou velkou operací a dlouhodobou rehabilitaci, tak najednou už si řekne, má to cenu, nemá to cenu. Teď si musí být upřímný sám k sobě v tom, že si musí říct, jestli opravdu bude hrát na ty úrovni, aby s těma klukama, mladejma udržel. Uh, udržel tempo a byl platný. A nejenom tím, že má nějaké zkušenosti, ale prostě musí být platný i na tom ledě. A já jsem samozřejmě během toho času, po té operaci, nějak jsem se snažil, rehabilitoval, zlepšoval jsem se, ale najednou jsem cítil psychicky, že začínám od toho, ke si spíš užívat jenom to trénování a jenom chodit na ten zimák, ale že už mě vlastně neláká být v tom zápřahu zápasovým a cestovat a tak dále. A, a... a to si člověk ujasní jak? To si člověk ujasní tím, že je na tréninku a baví ho to a najednou má vyrazit na zápas a říká si, kurňa, mě už se nechce. No já jsem, já jsem, věděl, že já jsem vlastně trénoval třikrát, maximálně čtyřikrát týdně a věděl jsem, že pokud bych měl naskočit do toho herního procesu, tak je to minimálně jednou tolik, možná i dvakrát tolik ještě větší zátěž, hmm. protože přijdou ty zápasy, když se, se může hrát třikrát, až třikrát a čtyřikrát týdně, někdy i více a samozřejmě do toho jsou tréninky, do toho je cestování a tak dále, není čas tolik na rehabilitaci a není tolik čas na to, aby to, to zranění dostalo prostor na to se uh, trošičku sklidnit. A já jsem opravdu začal cítit, že uh, spíš chci uh, víc si užívat ten život mimo let. Mě zajímá, jak jste to ustál, ten tlak z druhé strany, protože když se někdo, kdo je tak vysoko, jako vy rozhodne, že odejde, ať je to ředitel, sportovec, hmm. herec, tak za ním ta druhá strana chodí a říká, ne, tak pojď, ještě ono to půjde, to dáme ještě sezónu a tak dále. Jak tohle člověk ustojí? a neříkejte, že vám se tohle nedělo? No, mně se to hlavně dělo ale ze strany uh, rodiny a ze strany kamarádů. Jako, a myslím si, že to bylo ze, ze strany rodiny to bylo z toho důvodu, že měli strach, co se mnou budou dělat doma. No, já jsem právě tady, mám citaci vaší paní, která říká: Mladí kluci v plné síle v 45 končí a co se sebou dál? Někdo začne pít, ulítávat na všem možném a většina manželek říká: Proboha, hlavně ať hraje co nejdéle. To je ono? Já As, asi přesně k tomu to směřuji a určitě to není jednoduchý. Ať je to sport, ať je to jakýkoliv biznis, jakákoliv práce, a lidi prostě, když v tom fungují. Po dobu 25 plus let a jsou, jsou v té rutině a věnují tomu maximum a tak dále. Najednou z toho vypadnou tak samozřejmě to nějakým způsobem musí ovlivnit. Je samotný a samozřejmě to okolí. Protože najednou ta rutina je úplně jiná teďkom a musí se to nějakým způsobem změnit, takže. Člověk potřebuje čas, ta rodina potřebuje čas na tu adaptaci toho nového života, a myslím si, že jsme to zvládli. Když je tatínek najednou doma, je problém. Co s ním už je, no, už je víte, tady co, zas... no víte, co? To holky to tak nebrali, právě, hmm. že byl problém. ale problém berou tak, když najednou tatínek chce někam teď vyrazit a teď kam vlastně jedeš. Jako když jsi, když jsi byl vlastně pořád doma, tak zase někam jedeš. Jak teď třeba jsem byl dvakrát po sobě na horách, jako ty už zase někam jedeš a, řík, a tak se snažím vysvětlit dcerám, že mají vlastně. Obrovský štěstí v tom, že mají oba dva rodiče, kterým jsou pořád na blízku, můžou se jim věnovat každý den a tak dále. Že běžný je to, že rodiče chodí do práce, což se nám může taky eventuálně stát, samozřejmě, ale že, jsou, že mají obrovský štěstí v tom, že mají ty rodiče pořád takhle u sebe a že normální a běžně aby rodiče si udělali taky čas na sebe. Mm -hmm. Vy jste byli život? začal jsem lyžovat a to musím říct teda, že to byl možná i takový ten, ten bod zlomu. Vy jste nemohl, že jo? No, samozřejmě, protože mi kvůli smlouvě, kvůli náhodnému zranění a tak dále, tak samozřejmě potom člověk nedostane zaplaceno a můžou s sobě velký problémy, že ano, nebo ukončit kariéru a tak dále. A e, já teda loní, když jsem ještě jakoby nějakým způsobem se vracel, tak e, v únoru mě kamarádi z Česka zavolali, že jdu do Ameriky lyžovat. A jestli bych nechtěl jít s něma. A vy jste jim řekla, lyžování je úplně nejlepší rehabilitace na koleno. No, no na koleno výborný, tak já, mě to zajímalo, jenom vlastně, já jsem si říkal, nevím teda vlastně, jak na tom budu zdravotní, jestli to vůbec zvládnu. Teď jsem si říkal, jako trošku to má společného s hokem, že jo, ten postoj a tak dále, tak třeba po 25 letech, když jsem byl naposledy na, na lyžích, tak třeba to nějakým způsobem dám. Ale musím říct, že vlastně po tom týdnu, co jsem s něma strávil, Ilegálně tak, pravděpodobně. Ne, to už jsem, já už jsem nebyl pod kontraktem loni, takže jako já jsem vlastně jenom trénoval, ale neměl jsem podepsanou smlouvu, takže já jsem si mohl dělat, co chci. A vlastně jsem to ohlásil i manažérovi týmu, říkám, já bych chtěl teď s kamarádama, a říkal, jasně, užij si to a uvidíš, prostě on mi dal čas na to, abych, což bylo fantasticky z její strany, že mi dali opravdu čas na to, abych si rozmyslel, co a jak dál. Ale potom týdnu strávených s ním, jsem si řekl, že to je přesně to, co chci dělat teď momentálně, že jsem si ho strašně užil, že jsou jiné věci, které člověk může dělat. Samozřejmě, když člověk dělá sport celý život, tak inklinuje i dál k tomu sportu. A po, po tom týdnu jsem se vrátil do Jersey a řekl jsem jim, že jako už to tak opravdu necítím a že, že to končíme. Ale pak jsme vlastně dva měsíce čekali, až přijde správná, hora, v správná doba po ty mediální stránce, kdy to ohlásit. No, takže to a tak dále. trošku rozhodlo taky. Docela dost si myslím, jako, že tam opravdu já jsem to tak cítil vnitřně, ale v ten moment jsem si řekl, hele, to jsou věci, prostě, které teď chci dělat. Vy jste měl štěstí na dobré trenéry v Třebíči, potom i na Kladně, pánové Bakus, Schindler, hmm. následně v Zámoří. Zdá se, že ale největší drsňák byl váš táta. No táta by řekl, že určitě ne, <laughs> že to tak není, ale... Uh... Já i bráchové jsme si to mysleli samozřejmě. No, no On... Já jsem si tady dočetla, že když jste hrál v nějakém zápase blbě, cituji, no. zpátky jsem musel běžet za autem třeba z jihlavy. Kam jste to z té hlavy vlastně běžel? Jenom, jenom, naštěstí to bylo jenom ten tam jako je strašně prudký kopec z hlavy e, směrem na Třebíč, na Vrtnici a e, takže jak já jsem, mě nebylo nějak dobře a asi jsem ani nějak moc dobře nehrál, takže e, ta tam je vysadila, tak jsem běžel celý kopec za níma, což bylo nějakých 4-5 kiláku, takže ono to nebylo zase tak jako, v tom věku to bylo docela dálka, bratr ale... seděl v autě, jo? A ne, nevím, jestli jsem byl sám, nebo bráchové byli se mnou, myslím si, že tím, že jsem tam hrál, vlastně jsme byli každý ročník, tak Možná jsem byl sám, ale určitě táta byl na nás přísný a vedl nás k tomu být, být poctivý a dělat věci navíc. A myslím si, že určitě to k něčemu bylo. Hm. Váš bratr přišel o ledvinu hm. během hokeje. Když takhle brzo zjistíte, jako hokejista, jak je člověk křehký, udělá to s váma něco? Dává si člověk víc pozor nebo to neřeší? No musím říct, že to byla pro nás jako hodně, uh, hodně velká událost, protože jsme na, na zimáku vlastně stalo se to v Třebíči a byli jsme tam celá rodina. A uh, já jsem jako kluk běhal do kola, rodiče tam byli a teď slyšíme prostě, že z, uh, hřev a křik a že skončil zápas a tak dále, koukáme na led, brácha tam leží a, a teď vlastně nikdo nevěděl, co se děje, takže um, odvezli potom po nějakých několika minutách nebo hodinách i nahoru do nemocnice, která byla hnedka, hnedka u zimáku. Tam ho otevřeli, protože si mysleli, že má jenom uh, uh, slezinu natrženou a tak dále. Když ho otevřeli, zjistili, že má roztřištěnou ledvinu, což řekli, že tam neoperujou, takže museli ho jenom jako zaskvorkovat a převážet do hlavy. A v tu dobu byla obrovská sněhová kalamita, takže ani vrtulník nemohl lítat a nic. A hlava je 35 km od Třebiče a oni jeli 3 hodiny, takže to museli strašně opatrně. A tím pádem samozřejmě asi i tak by neměli šanci tu ledvinu uh, zachránit, ale jeho to ovlivnilo dál do budoucna. Mně se musím přiznat, že ne, že uh, možná víc mě to ještě tlačilo dopředu, abych, bráchu, Abych, něco, abych něco dokázal, ale určitě to nebylo v tom smyslu, že bych měl větší strach, to ne. A když třeba váš třebičský kamarád Tomáš Zelenka měl, hmm. měl taky vlastně Jasně. úraz a přišel o nohy, no, tak, tak taky nic? Já, já to, já, je, to, je to strašný a je to smutný, a, ale jsem... Já, já vím, že je to možný, ale člověk, když na tím bude přemýšlet, já, se snažím tyhle ty věci blokovat, být opatrný samozřejmě, člověk to má v podvědomí, ale když člověk dělá ten sport a ten adrenalin, tak to prostě nevnímá a ani se nad tím nechci přemýšlet. Za vás byl hokej, teď to řeknu lidově, daleko větší maso. Sekery, no, teda. hákování, píchání do nejrůznějších no, partií, sekání, dolítek. A já jsem to nikdy nezažila. Nikdy jsem nehrála hokej, nikdy mi to nikdo neudělal. Buďte ráda, co z, toho, co z toho nejvíc bolí? Tak samozřejmě do těch partí, kam nikdo nechce moc, aby ho euh, sekali nebo píchali a tak dále. Tam ale se to nějak chrání, ne? To chrání, to... ale ono občas jako ono jsou úhly a tak dále, s kterýma se tam různě dá dostat. <laughs> a to potom teda zabolí, ale musím si říct, že dolej, do lítek samozřejmě, protože ze zadu vlastně ty lítka nejsou chráněny. A když teda to, to budu chtít někomu udělat, tak za něm zajedu a normálně ho vemu tou hokejkou přes lídku. Většinou to bylo tak, že třeba před bránou, když se když puk byl někde jinde a vy jste bojovala před bránou o pozici nebo jste si tam snažila dělat prostor, tak přesně ten obránce věděl, kdy ten rozočí koukal nebo ne a, a prostě vám dal strašnou sekeru prostě do těch lítek, takže jako potom, potom, ty modráky a to pěkně zabolí. A nebo potom krošček vlastně hokejku pěkně pod žebra tady, což taky jo. může zabolet. No ale to je přece nečestné a nesportovní. To bylo no, ale v tu dobu to ještě nebylo vlastně. Ty pravidla byly trošičku jiný. Ty byly trošičku jiný. Ty pra, v té době 25 a jste, 20, 20 to, a 15. Vy jste to taky dělal? Občas taky, samozřejmě. Že čvěj, a když... to je, to je emoce, že člověk prostě se, se neovládne normálně můj jí natře, když se rozhodčí nedívá, nebo co to jako je? Je to tak, já jsem nebyl hráč, který by si nechal věci líbit, i když jsem jako samozřejmě výškově a váhově byl poloviční, než skoro všichni ti kluci v NHL. I přesto jsem byl takový bojovník a zarputilej a nenechal jsem si tyhle věci líbit a když mě někdo vyprovokoval, tak jsem šel do toho stejným způsobem, protože jsem věděl, že mám kluky bitkaře za sebou a tím je snad nějaký Způsobem ochrání. <laughs> Vy jste měl možná štěstí, možná to byl velký vizionář, Robí Vtorek, který uh -huh. vás už na farmě dal dohromady se Sikorou a Arnotem. Vy jste byli vele úspěšná vlastně pětka a najednou se to celé rozpadlo. Měl v té době člověk ještě nějaké iluze, protože <laughs> myslíte si, že můžete hrát jako Bůh, ale najednou přijde nějaký manažer a řekne je to všechno jenom biznis, chlapče. Vy už spolu nebudete. Jaké to je? No, já jsem to v tu dobu tolik nevnímal, že protože člověk je jenom rád, že dostává tu šanci, že je úspěšný nějakým způsobem, že se daří jemu, že se daří ty pěce, že se daří tomu týmu. A prostě ti kluci. Na druhou stranu musím říct, teda, že kluci třeba k, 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 z Kanady a z Ameriky, u těch je to úplně běžný. Ty Prostě v tom vyrůstají už u těch juniorských soutěží, že prostě měnějí z týmu do týmu a je jedno, kdo to je. A e, pro mě to bylo e, trošičku šokující, ne konkrétně v tomto případě, ale už i třeba na farmě ten první rok, nebo ten první rok, kde, co jsem se dostal do NAL, najednou vidět vlastně, jak to tam opravdu funguje, že ti kluci přijdou, jsou tam rok, jsou tam pár měsíců, jsou tam pět let, deset let a druhý den si stěhujou a stěhují se rodiny a tak dále. Tak to já jsem nikdy nechtěl zažít a měl jsem z toho obrovský strach. A samozřejmě tím, že my jsme měli fantastický čas společně s těma dvouma klukama, chemii na ledě, byly to dva nejlepší roky mi kariéry, co jsem zažil, dva nejlepší spoluhráči, s Hrejma jsem si nejvíc rozuměl, ale je neuvěřitelný opravdu, že jsme spoluhráli jenom takhle krátkou dobu, je to hrozná škoda, protože si myslím, že nebej toho biznesu, tak jsme mohli být ještě víc hmm. úspěšní. No, já jenom to říkám, protože někdo by se třeba s tím nedokázal smířit, s tím biznesem. No a to jsou kluci potom, že samozřejmě to ovlivňuje potom i tu hru jejich, že stane se to určitě a jsou to kluci třeba, kteří jsou vyměnění a nedokážou to zkousnout, nedokážou to pochopit a pak to samozřejmě ovlivní tu jejich práci a už se to s něma táhne a najednou už vidím, že třeba jdou z, z, z týmu do týmu a ta jejich kariéra potom není tak dlouhodobá. Hmm. Může se člověk s někým poradit vlastně o tom světě toho hokejového biznisu? Má někoho, za kým by šel a tal se ho zcela otevřeně? Tak na tohle by měli být ti agenti nebo ti poradci. Samozřejmě já jsem za svou kariéru měl čtyři agenty. A, a fungovalo to? – Fungovalo to u toho posledního, <laughs> který jsem měl posledních deset let a dál s ním spolupracuje a tak dále. A samozřejmě, když je člověk mladý, tak prostě věří těmto lidem a jsou v této branži i prostě tak, jak ve světě. Jsou tam skvělí lidé, poctiví lidé a jsou tam i samozřejmě lidé, který vás chtějí jenom využít a to člověk prostě s tím si musí projít, ponaučit se a doufat v to, že to Olivní nějak i chod jeho třeba celého života. kolik člověk přijde peněz, než se poučí? No, tak stane se to hodně klukům. Já jsem byl taky, kterýmu se to stalo, z nějakých investic, do kterých vás lákají a poradí pojištění životních a tak dále. A tím, že vy opravdu tam jdete, jako já jsem tam odešel v 19 letech, kluk z Moravy nebo z Česka. A neuměl moc anglicky, takže tu opravdu tu důvěru vkládá v toho českého nějakého agenta, který má samozřejmě to zastoupení v Americe. A když věříte jim natolik, že prostě se o vás postarají a budou mi tu to nejlepší prostě v srdci, že budou pro vás dělat jenom ty pozitivní věci, což samozřejmě pochopíte a doufáte v to, že vás to nestojí opravdu tak, jak říkám, veškeré peníze, že pak. Zbyly se tam, vám hodit, nějaké že... peníze? Ne? Já jsem měl to štěstí, že já jsem na to přišel před, dejme tomu, 15 rokama, takže. Takže vás vysáli, ale nemůžu. Ještě, jsem měl, ještě jsem měl opravdu. Uh ten timing byl výborný v tom, že ještě jsem měl dalších 11-12, kdy jsem vydělával opravdu výborné peníze a už jsem si uvědomil, o čem ten život může být taky a jaký jsou lidé nejenom v tom profesionálním životě a dával jsem si na, potom už dále na to velký pozor a já jsem to štěstí, že jsem si ještě mohl sebe i rodinu zabezpečit. Hokejista Patrik Eliáš je dnes hostem radiožurnálu. Ptáte se ho třeba na nejoblíbenější gól, to je nepodepsaná otázka. Tak to je jednoduchý, ten byl proti Filadelfii v roce 2000, hráli jsme sedmý zápas rozhodující, já dal oba dva góly, vyhráli jsme dva jedna, ten druhý byl asi necelé dvě minuty před koncem a ten nás posunul do finále Stanley Cupu. Patriku, chystáte se na trenérskou kariéru? Já musím říct, že jsem na to dost tázán a teď jsem byl na prvním semináři trénerským jako host uh -huh. povídat, Mosty se to jmenovalo, kde byli trenéři týmových sportů a bylo tam 300 trenérů a trenérů jako reprezentačních i... A to bylo tady v Česku. Tady v Česku. A hrozně mě to překvapilo, bylo tam opravdu ten zájem, tam je, bylo to vyprodaný hnedka, takže ten zájem je velký. A člověk na to, aby byl dobrý trénér, tak jako ve všem, musí, musí mít tu chuť hlavně a musí mít ten čas a být odhodlá tomu dávat 100% a já tam teďkom zatím nejsem. No, ale možná tam budete jednou, ne? Třeba jednou, ano. Jak, já si myslím, že manželka říká, že já jsem trenérem doma, takže jo. třeba se to přenese a potom. už tušíte, kterým směrem to povede? Přece jenom už máte docela dost dlouho volno na to, abyste si tak ten terén propátral já myslím, že pokud člověk dělá jeden sport 25 nebo 35 let vlastně od, od svých 5-6 let, tak asi by se měl věnovat tomu sportu konkrétnímu, protože o tom si myslím, že asi nejvíc vím. Vypadá to, že vás ty liže dost vzali, tak proto se ptám, jestli... Tak to abych to... bych jezdil možná jenom jako maskot nějaký. <laughs> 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 tak váš věrný fanda, nepodepsaný dotaz, ale podepsaný dotaz píše, jaké to bylo, když se v jednom týmu sešli dva nejlepší hráči z Česka. Naučil jste Jardu pár tričků? <laughs> no, to určitě ne. Já musím říct, že když přišel Jarda k nám, tak uh, hrozně mě překvapil, protože ze začátku opravdu byl uh, um, úplně jiný, než jsem ho znal uh, z těch uh, týmů předtím. Že byl opravdu. Uh, poctivý, makal, šel příkladem a tak dále a byl úplně jiný, takže my jsme, my jsme se o něj hodně starali i doma, jako by pomáhali jsme mu a tak dále, ale myslím, že on těch triků má dost sám, takže myslím, že já jsem se moc nic nemusel učit a on, on ode mě určitě taky ne. Marek píše, chtěl bych ti popřát hezké Vánoce a zeptat se, co ti bude chybět v České republice z toho, co jsi měl v Americe, po čem ti bude nejvíc teskno? No, to se musím přiznat, že teskno. Tesk, Chybí mi tu jediný obchod s potravinama, který se jmenuje Whole Foods, a lidi, kteří do Ameriky jezdí, tak možná to o tom ví. A vím, že tady v Praze a v Česku se dají koupit kvalitní potraviny a všechno, ale. Tam je to všechno na tom jednom místě, což člověk má ulehčený. A to jediná, nebo kromě přátel, samozřejmě, je taková ta materiální věc, která mi chybí. Další otázka. Zdravím Patriku. Fandí vám skoro od Plenek. Jak se těšíte na vyvěšení dresu? 24. února to už je brzo. Mhm. Je to stres? No, stres už trošku je, samozřejmě, protože ty přípravy jsou dlouhodobí. Už... Tam se vyvěsí ta košilka, no, ale... za a je to. K tomu jsou potřeba oddělat videa, mediálně to připravit, naplánovat. A to, gr... to děláte vy? Uh, s... Společně samozřejmě s týmem z New Jersey, s lidmi z PR. Takže opravdu jako každý, každý týden, každý 14 dní jsme v kontaktu, pořád se něco řeší. Člověk musí vědět, koho chce pozvat, z hráčů, bývalých, z trenérů, rodiče, kdo jede, kdo nejede, zařizovat letenky, ubytování. To jsou takové ty věci kolem. Ale samozřejmě potom, teď při, po Vánocích, teď je takový ten vánoční stres trošičku samozřejmě, ale pak přijde. Ten stres tím největším, což je připravovat um, projev mm -hmm. a poděkování všem, což si myslím, že v angličtině zvládnu, ale um, ty přípravy prostě na to budou muset potřeba. A když se ohlednete po těch 20 letech v NHL, za co chcete děkovat? Um, mít mož, za to, že jsem měl tu možnost prostě takhle dlouhodobě hrát a hlavně hrát i v tom jednom klubu. To je pro mě, pro mě když se mi ptá někdo na můj největší, eh, eh, co jsem nejvíc dokázal, nebo co pro mě nejvíc znamená, tak to je to, že jsem hrál svoji kariéru v jednom týmu. A jsem za to jako neuvěřitelně vděčný a je spousta lidí, kteří na to mělo zásluhy a samozřejmě tam nebudu půl hodiny stát a děkovat všem jednotlivě, ale aby to bylo příjemné pro ty lidi, pro ty fanoušky, aby to poslouchali a poděkovat za to, co oni znamenali pro mě. A samozřejmě tím, co Devils pro mě udělají, tím, že ten dres vyvěsí, tak to je dík za to, co jsem znamenal já pro ně. Steve píše dnešnímu hostu, jejím hokejista, Patrik Eliáš. Moc ho zajímá, kdo podle vás vyhraje letošní NHL. Kdybych to věděl, tak si vsadím, protože teď už můžu samozřejmě. Ne, v tyhle době opravdu to je nevyzpytatelný a je spousta kvalitních týmů a opravdu takový to kliše, že ho může vyhrát kdokoliv, tak z těch 31 týmů tam asi 20 týmů je, kteří ho můžou vyhrát. Kolik procent ve vašem, řekněme, týdnu nebo měsíci zaujímá hokej ještě? V jakékoliv podobě? Um... Dvě hodiny úterý, což je dneska, dvě hodiny čtvrtek, chodíme hrát s klukama, s veteránama v hokej do Letňán, což v 11 mám být na ledě, takže to máme akorát. A samozřejmě každý ráno sleduju uh, sestřihy zápasů, co se dělo den den předtím, protože rád mě to zajímá, rád se na to dívám a člověk, když kouká jenom na ty sestřihy, tak o to více mu ten hokej líbí. A kdo tam hraje v těch veteránech? Někteří kluci, co samozřejmě nás reprezentovali, co hráli v Extraligu tady, nebo někteří, co hráli i NHL, někteří, co hráli i nižší soutěžích, takže je takový ten, mix, ale... je to, je to hokej ve smyslu, jako že hrajete zápasy a řežete se tak, jako kdybyste hráli normální zápas, nebo je to trošku tolerantnější hokej, řekněme? Je to tolerantnější hokej, do těla se nechodí, občas se tam najdou jeden, dva takový, kteří to neunesou. <laughs> samozřejmě po ty psychické stránce je, já a Rejša, že tak e, neradi prohráváme, občas ty hádky tam hodně se to jako e, prostě nahustí ten, ten stav tam mezi náma, že opravdu po sobě jdeme a verbálně teda hlavně spíš a nikdo nechce prohrát, prostě to v nás je. Hmm. Já jsem si o vás přečetla, což se asi málo ví, že jste historicky druhý český velvyslanec Unicefu. Hmm. Jak jste se k tomu dostal? Já jsem vlastně radil žloutenkou v roce 2004. To bylo v Rusku. A to bylo, když jsem působil v Rusku necelý dva měsíce. A ležel jsem potom v nemocnici na Bolovce, kde se o mě úplně fan Fantasticky starali a dali mi dokupy. A během té doby manželka moderovala a měla v, měla hosty z UNICEFu, paní Pavlu Gombu, ředitelku, a měli progr programy zrovna v tu dobu proti očkování. A mě to přišlo uh, jedno s druhým, že kdybych já byl očkován, tak jsem vlastně tu žloutenku nedostal, takže tím. Párem tím způsobem začala nějaká naše komunikace a spolupráce a dva roky na to jsem se stal vyslancem pro ně. A je to čestná funkce, řekněme, nebo se tomu vážně věnujete? Je to čestná funkce po dobu mé kariéry, co jsem hrál, protože jsem semka vždycky jezdil jenom na léto, takže jsem se jenom zúčastnil nějakých charitativních akcí, nebo jsme nějaký i eh, organizovali a tak dále a spíš předávat ty informace dál, ale teď je to častější samozřejmě. Teď jsme fotili s Jitkou Čvančelerovou, která je také vyslancem kampaň Dárky pro život, což samozřejmě v tuhle tu dobu o Vánoční tak by byly skvělý dárky. Je tam Spousta věcí, zajímavých věcí, 35 položek, které si lidé můžou zakoupit, a samozřejmě tím pádem zachránit životy dětí. A uh, mně se líbí, že jsou tam i sportovní věci, že uh, ten UNICEF dbá prostě i na to, aby ty uh, děti v těchto zemích byly nějakým způsobem aktivní. Samozřejmě jsou tam kritičtější uh, nemoci a tak dále, kterým se dá pomoct. A, uh, ty dárky pro život je skvělé, že se dají zakoupit na online dárky pro nebo přes UNICEF.cz a stačí opravdu málo. Já jsem byl v terénu s UNICEFem, jsem byl v Belize, natáčeli jsme dokument pro NHL, který byl fantastický a ta zkušenost pro mě byla fantastická a opravdu málo stačí proto, aby lidé pomohli. Je to pár korun a je to neuvěřitelný, kam až to dosáhne a ovlivní ty životy dětí. Hezké Vánoce. To Děkuji, ho, Vánoce, mohou být. Iván. Ano. Uh, Hokejista Patrik Eliáš uh, byl dnes hostem radiožurnálu. Iv, Ivka Kyselová píše asi za všechny. Dlouho jsem neviděla muže vašeho věku tak vyrovnaného, klidného, co to má v hlavě, srovnané a stojí oběma nohama na zemi. Uh, myslím, že tuhle životní etapu byste mohl klidně vyučovat. Přeji vám i vaší rodině všechno dobré. Je to, jste moc hodná, ale to mě neznáte. Aha, dobře, to, tak... <laughs> to mě neznáte já. <laughs> ale by mělo to moc hezky, protože já určitě zase tak lidé jsem a, a možná tak jenom působím. Teď si užívám ten svůj čas, ano, ale a, jsou věci, které mě samozřejmě dokážou rozčílit. Tak já příště pozvu na rozhovor vaší paní. <laughs> ano, to tato, tato tato vysvětlí jinak samozřejmě. <laughs> Patriku děkuji za rozhovor, ať se vám daří. Moc krát děkuji i vám. Lucie Výborná od mikrofonu přeje krásný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.